Tuhle partii by si mohl Pavel Jásek. Už nemusí v životě šáhnout na figurky, protože podle mě už nikdy nemá nejmenší šance, aby se mi něco lepšího podařilo. Protože hráč 2320, aby se hrál takovou partii, já bych chtěl, abych za to dal, abych se hrál polovičně krásnou partii v životě. Takže vydal se na partii, která Honza Votala, já myslím, že to chce panáka nebo pivo, abys to viděl, protože... Už jsem to objednal. Protože to budeš, nevíme, z kterého pohledu to chcete vidět, ono jako to stojí, z obou strany je to dobrý. Já jsem se to předtím díval z pohledu Pavla Šimáčka, tak jestli chcete hodně kroutit hlavu, tak zkusíme z pohledu Pavla Šimáčka, takže začínáme. Jo? Takže partie, je to nudná partie celkem, protože se hraje berlínská obrana, je to nuda takového rázu, že v šestém toho bíjí ztratil figuru. Takže teď to jete z D4 se může v pohodě bílý vzdát, má figuru míň objektivně a je to, samozřejmě ještě se může hrát, ale už to není moc zajímavé. Takže dáma je byla trošku nepříliš tradiční tak, černý tady po bílý musí zahrát buď D4 nebo střelskrát C6 a je to furt stejně někde vyrovná. Pojďte za 5, kůň D4, černý získává figuru. Přišlo dáma G4, černý. Dáma D3 je trošku lepší podle počítače a to je jakože, ale stejně jako, je to figura mít. Dáma G4 a to není samozřejmě vůbec zajímavé, jestli nějaké plus žádná celá 8, nebo minus žádná celá 8, není vůbec žádné číslo v této partii. To figura, ne, po dáma D3, nebo je? Jo, vlastně, na B5 se vždycky rád. Tady jo, ale tak ani nikdy poněl, ne? No tak ale Česká má taky svoje možnosti. Pokračovat dál. Má D6, co chodil? A nebudeme to analyzovat, to je jedno, to bychom tady byli o nezajímavé věc. Je to objektivně, možná to není úplně figura, ale to jasně velmi špatné. Podám na G4, je to úplně programa. Takže černý dobrá figuru v sedmém tahu. Je to igra je červenými, očem jenom charoší igrok, který by igra mnoho turnírov, no, u něho nět normy, rozmajstě asi dá povačka, ne. U něho figura bylo všech v sedmém chodu, červenými. Vyhráme. Takže to je začátek tady legrace, pardon. Takže jedeme dál. Bílý zahrál věše 1. Hrozí odskok jezdce. Takže černý reagoval poměrně logicky jezdec E6. Bílý zahrál absolutně famozní tak. D4. Já bych opravdu fakt se těším si tohle promluvit, protože podle mě po jezdeckrát D4 se může černý, se může být opravdu zdát, protože bílý ztratil centrálního běžce, přijde D6 a střelec E7 a je konec. Tady opravdu nic není, protože podává na D4, kůj C6, střelec E7 a překvapivě bude hrát trošku horší koncovku ten bílý. Takže běžkou míň. Pokud dá D4, vypadá, že není vůbec nic, je to úplně okamžitě na zdání. Ale přišlo D5 a partie se začíná komplikovat. Dáma F3, rozjímat na F7, dáma F6, dáma krát D5. No a komplikovat jako náš tolik a na malý linku, protože bílý aspoň se vyvine. Jezdec C3, C6, dáma C4, střelec E7 a teď černý chce udělat rošádu a okamžitě vyhrát. Ale teď teprve sranda začíná. Přišlo H4. Myšlenka, střelec G5. Takže černý může asi, já nevím, H6, že jo, asi. No a úplně teď to začíná být opravdu zajímavé. Dáma krát H4, tempo je G4. Počkat, to je na mě moc rychlý, já musím přiznat. Já vím, ale... To dělal do stavu, ne? On zahraje... Myšlenka je střelat z G5 a pojď získat G5 do pohledu na G5, dáma krát D4. Takže vzal H4, bílý za to získal dvě tempa, věže 4 a střelec E3. Černý dobral na C2 a napadl věž a střelce na E3. A opět chce udělat rošádu, ale bílý mu absolutně nedal šanci. Jezdec krát C6. To je další figury. No tak černý jak na to reagoval, podíval se na C6, to asi nebude moc dobré, vysí věžka na A8. Vzal věž. Přišlo jezdec D5, dáma krát B2, kůň E7. Takže teď, když se na to podíváme, černý má věžku víc.
střelec D7 a černý má věž. A teď přichází další fantastický tah bílého, stejný jako tah D4, ještě mnohem větší psychologické síly. Tah, který by neuhodl podle mě nikdo, kromě geniálního bílého, je zde z G8. Toto je ale tak jako fantastický, protože překvapivě, teda možná ne až tolik, ale nejde si na Geus. Což je prostě, synek to teda, je to ale blad teda fantastický a nejde si na Geus. Protože po věžká Geus, ta bílý krásný, tak dáma C5. Hrozí pár na SM. A pokrádá 8 CD5. A tady už přijde krásný matík. Takže ale kůň G8, ono zase jako se nic neděje, ale je to famózní tak. Přišlo věc C8. Na což jiný samozřejmě, a teď přichází další série, to jsou rány od Tysona, to jsou hrozné dělat, to se budete rádi dělat. Řad. Takže úder střídá úder, prostě takže nikdy se nezdává nebo volat. Teď jako, toto ještě bych pochopil jako takový tak, ale ten následný je zase úplně překrásný. Přišel dama H4, tak pochopitelná, takýma nápadama, ale tady je to v pořádku, byste si nemysleli, tady černý stojí samozřejmě úplně na výhru, ale toto tady po dama A3, pokud ten mat, přichází další neskutečný hád, kůň F6. Vzal, král F7. A teď? Vy si průměrný, samozřejmě šachista, průměrný hráč by si třeba chtěl vzít na D7, že jo, tak to samozřejmě absolutně podúrovní hráče formátu Pavla Jiráska, který samozřejmě zahrá dama H5. To se nabízí. Dáma H5. A teď ten... Teď asi po krále F6 asi je CD5, ne? Nebo já jsem se nedíval, až tak krále F6 asi... Asi CD5 a to král G7 je mat, a to král F5 asi ta dáma padá. Číslo král E7 a dáma G5. Takže teď má černý dvě věžky víc. Vypadá to, ale je fakt zajímavé, že vlastně ten bílý král je absolutně v balance. Jo, že to je, nebo vůbec aspoň, možná ne objektivně, ale v té partii se nic nestalo, on tam stojí. Jo, ten černý se tam honí celou dobu a ten bílý háčku nepotřebuje, že na to, aby měl prostě má to okno v pohodě a cítí se skvěle. A tady vlastně už přichází klíčové momenty partie. Tady stojí objektivně, teda samozřejmě jsem to dával do Fritze, je na chvíličku, jenom na minutku ze srandy, a tady stojí objektivně černý okamžitě na výhru pod nějakém král D6, dáma G3, E5, s tím, že přichází 6, střelec C5, dáma C5 a tady vyhraje, že jo, černý. No, ale samozřejmě vezmete si, že se hraje samozřejmě tempem, myslím, že 90 minut 30 sekund, což myslím, že těch předcházejících 20 tahů bylo celkem náročný. Za jedna šachově a za dva jako z psychologického hlediska to muselo, to byla rána za ránou hrozná, protože vlastně on se všimi musel rozhodovat, tak pětkrát minimálně se musel rozhodnout, bohužel se pětkrát rozhodnul si špatně, no. Takže bohužel ty rozhodnutí mu nevyšly. A hlavně nešlo moc rozhodnout tak soupeře, to mě podle mě, to mě to hrozně zajímavé, že vlastně to bylo hrozně těžké pro něho a chápu, že to partii jako prohrál a teď v pohodě, protože bílý dal skvěle potom, měl skvělé nápady a bylo to těžké, no, to jsem se netrefil, protože tady už se to začíná točit, ne úplně, ale střelec E8, kuň D5 šach, král D7, dáma G7 šach. Teď ještě měl možnost poslední, jakože zahrát král D6 a potom to dáma král A3. A tady E5. A tady prý stojí černý dobře má figuru víc, ten král v centru dobře. A tady... A to už je dost těžký. Je to dost, já neříkám nic, já si to nedělám srandu ve smyslu, že tohle... Tady už jako říkám, že tady už je to těžké, to je pro počítač samozřejmě jednoduché, ale pro člověka už těžké. A i ty předchozí jako stačily, potom je dostatečně byly těžké pro člověka, ale nebylo to až tolik. On šel král D7, dáma G7 a tady udělal už chybu. A tady musí král D6, jak jsme se dívali, on šel CF7. A bílý už dobrá něco, pomalinku. To teprve je začátek nákupu, protože král C6, kůň E7 šach.
A teď ještě byla partie skončit remízou. Poslední šance černého remizovat, což je sranda. Na druhou stranu je to samozřejmě krásná souhra figur, kuň, střelec, dáma, že jo, jsou vlastně proti holému králi. To tip je poslední možnost černého sdělat míči. Tip je. Karol D6, to kraníči. Svoje přetýrek. A tady dáma D5 obětuje figuru zase, aby to prostě, to je fantastické, že jo. Bílý má toho moc těch figur, takže samozřejmě potřeba se toho zbavit. Král krát E5, dáma krát E5 a tohle je forzy remis. Já nevím, že 7-5, to nejde. Nevím, ale 7-5 je král 8 a nemáš šach. Celá 6 můžeš, no, možná remizovat taky. To je možná, tohle ještě nepříjemná šance na výhru, protože tady je to úplná, tady je to remis, jediné, co může černý udělat. S tím, že to dáma D5 musí krále 8, dáma E6 a teď musí krále D8 remis. Ale to dáma D5, kdyby šel krále 8, teda takhle je to remíza. Ale kdyby šel to dáma D5 král E7, tak dostane krásný mates, Sg5, tam však. A teď už je matová síť, jo, král 8, to samý dáma E6, král 8, Sh6. A po králu E7 je to tak elegantně. Takže tohle byla už jediná šance na remízu. No ale prostě fakt už je vůbec ta myšlenka dát zase figuru dáma D5 je krásná. Překrásná, přímo se tady hodí. A tady už po králu D5 konce 8. Teď uvidíte, jak hořký to mělo konec pro Pavla. Protože teď už si aspoň říkal, tak není moc co toho zebrat, jo? Asi už to nějak může dopracovat. On nemůže dobrat na celou osmu, protože ztratí nejenom tu věžku zpátky, ale i pěšce. A toto asi není moc příjemná koncovka, jako následovat nebude. K tomu něčeho ty Jarmolo dva černý. No on si hrál kladu před čtyři a teď se podívejte, co se zase stalo. Není to fakt moc dobré. Teď zebrala E6. A teď přišli takový nepříjemný okamžik, dáma D4, bydličky na A1, H8, takže tahle partie možná stojí za samostatnou knihu, je tam dost těch motivů, dáma na A3 už je asi 10-15 stavů, dáma D4, no a hrozí dáma D2, dáma D1, mat, to není moc příjemné, takže nejde zjít na C8, protože přijde mat. Ale to je přímo mat, vlastně já toho krále jsem tam neviděl, to je nejdůležitější. A ten je ještě legrační, opravdu jako vůbec nedělal srandu s Pavla, prostě legrační, ještě ta partie skončí, protože teď samozřejmě už partie nezajímavá, bílí stojí jednoduše na výhru relativně, ale jakým způsobem to ještě skončí, to uvidíte, to je takový dobrý. A je to překrásné pro toho Pavla, Jiráska, protože to ještě tak fakt elegantně, jako jak vyhrál, to ještě potěší, jo. Tady už to nějak dotáhali a samozřejmě, že to nezajímavé, bílý stojí na výhru a teď ještě mu dám mat. Tak hezky. Takže... Namapuje na mat. Já myslím, že fantastická partie, jako famózní. Pavel Jirá si prostě převedl úplně neskutečný výkon, to je fantastické.